a nakonec mám cukrovou básničku. Takže jsme 9B a skupina A. Takže my jsme si pro vás připravili lípa jako symbol. Pro naši krajinu se stala lípa naším národním stromem. Lípy rodu lípových jsou nejoblíbenějším příslušníky této čeledi, která zahrnuje více než 700 druhů stromů. Je to náš národní symbol oficiálně až v roku 1848, ale lípa se objevuje i v místopisných názvech, jako je Lipina, Lipník a podobně. Lípa byla považována za ochranný strom rodin a rodu. Při narození prvního dítěte bývalo zvykem zasadit postavení lípu. Tento zvyk může mít i souvislost s dalším mýtem. O tomto stromu se říkalo, že lípy chrání před zlými duchy a nikdo do nich neuhodí les. Nejznámější památné lípy v České republice jsou třeba Slavická lípa, Královská, Václavská ve Strakonicích a podobně. A teď je na řadě skupinka B. Funguje to? Lípa málolistá neboli srčitá je náš národní strom. Lípa patří mezi listatné a opadavé stromy. Většinou se jedná o velmi statné a urostlé stromy, vysoké až 30 metrů, nebo příležitostně i více. Vyznačující se vysokou klenutou a upravenou korunou. Proč náš národní strom? Tento titul získala patrně díky kvalitě svého dřeva. Lípové dřevo provázelo a ještě stále provází naše životy. Dříve se z něj vyráběly velmi kvalitní hudební nástroje a nábytek. Podle pověsti právě lípy osídlovali spravedliví a dobří duchové. Lidé je pak vyhledávali, aby se pod nimi schovali před bouřkou, uvidí, že do nich díky dobrým duchům neuhodí les. Známé jsou účinky lípového květu. Tyto květy obsahují flavonové glykosidy, zejména tyrosiny. Poměrné do slizu, malé množství silice, jejíž hlavní složkou je kornesol. Z lípových květů se vyrábí čaj proti dráždivému kašli a tetanus. Lípa se vyskytuje v Evropě na východě až po západ. Vyskytuje se prakticky po celém území České republiky. V horách na 900 metrů nadmořské výšky však většinou zcela chybí. Roste hojně v listnatých a smíšených lesích od nížin do nižších horských tvorů.